Tak jo, já vás všichni zdravím a protože holky po mně chtějí uplíst nějaký čelenky překládaný, tak si dneska ve videu ukážem, jak se dělá takováhle čelenka. Tak, mám tady klubičko takovýhle strakatý příze a to jednak proto, že mě z toho baví plíst a jednak proto, že už kamarádka má ode mě takovouhle šálu přímo z téhle příze, takže tomu dělám teďka tu čelenku. No a krok jedna je samozřejmě udělat si bočko, takže takhle. Jo, je to vidět? Je. A ten další konec provlíknout takhle, zatáhneme a razíme do toho. Obě jehlice, na tuhle tloušťku vlny mám 4 jehlice, no a začneme nahazovat. Namotám si a jdu na to. Takhle po jednom bočku. Vždycky prostě si nahodím, protáhnu to tím posledním očkem a to vytvořený nahodím zpátky. Takhle si udělám teďka 27 ok a to proto, že chci, aby vlastně to začínalo i končilo hladkým stehem, takže to bude fajn. Tak, 27. Je to tam. Teď si vytáhnu jehlici. Otočím si vlastně tuhle upletenou část, tu první řadu, ten základ směrem dolů a trošku si přimotnu a rovnou začnu plíst hladce obratce. Jo? Tady, když se podíváte, jak jsou ty očka, všechny jsou takhle, takže já začnu první nahozený, to se plete jako hladce, takže píchnu ze předu, dozadu, naberu si to očko, stáhnu ho a nechám si ho na pravý jehlici. Jo? Teď si hodím vlnu dopředu, před levou jehlici, píchnu zezadu dopředu, to oko naberu takhle a protáhnu to dozadu, to očko. A zase ho schodím. Ukážu to ještě jednou. Hladce píchnu zepředu dozadu, naberu očko, protáhnu dopředu a to na levý jehlici schodím. Nechám si ho na pravý. Obrace, hodím si dopředu tu vlnu. To už jako většinou člověk dělá takhle, že to nehází prstem, jo? A píchnu ze zadu dopředu, naberu, provlíknu a schodím si to na tu pravou. No, takhle celou dobu až do konce čelenky. A teď mi zbývají v řadě poslední dva štychy. Takže tenhle ten mám obrace. Si ho normálně ještě upletu. A to poslední očko vždycky, tak si vlnu hodím dopředu a to očko poslední jenom naberu. Tím se mi dostane vlna dozadu, že si to pak takhle otočím a začnu zase tím nahožením ze předu dozadu. Naberu, ten dělám vždycky stejně. Pak mi vzniká vlastně ten řetízek na kraji a tady mám, jak vidím, hladký oko, takže jdu ze předu dozadu hladce, obrace, hladce, obrace. A teď ještě ukážu jednu věc, když se podíváte, tak vlastně ten začátek, kdy člověk si udělá tu první řadu, tak je to takový stažený k sobě, je to hodně napnutý a když už uděláte první, druhou řadu, tak se ta
členka nebo prostě ten opletený kus, tak se jako povolí, tak se ještě rozšíří. Vypadá to pěkně. Uvidíme, až to bude, jak to bude. Teď se na to vrhnu, aby něco přibylo a pak to ukážu. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Už je to pěkně vidět, jo, ty sloupky, ty hladký a tady vlastně ty obrácený. Mám upletenou členku, to tělo a ten přehyb budu dělat úplně až na konci, takže teďka si to zakončím. To je normálně ta klasika. No, ani jsem si asi nemusel tolik namotávat. Prostě naberu dva. Takhle si je stáhnu sem. A to očko, tohleto, tak vrátím zpátky a vytáhnu jehlici, jo? A teď zase napíchnu dvě očka, normálně jako upletu, stáhnu, vrátím. No a při této velikosti těch oček a těch jehlic a tloušťce té příze, tak si myslím, že to půjde normálně zakončit prostě bez toho, abych to střídal třeba na tři oka, dvě oka, tři oka, dvě oka. Jo, protože, no, trošku se to roztahuje, ale tak stejně to sešiju, ono to bude dobrý. Tak, tady je poslední, no a teď si vlastně protáhnu tady kus vlny a to takové, abych to tím mohl rovnou zašít. Takže, no, jako vždycky, já to ukousnu. Slušný lidi, slušný lidi to ustřihnou, jo. Tak, protáhnu. Teď tady vlastně na konci se mi to očko takhle zatáhne. No, ono má to tím zašiju. No, a teďka úplný finish. A to je tak, že tam si ty konce proti sobě, jo. Teďka takhle si vohnu jeden. Vohnu si je prostě proti sobě, jo, že ta členka je vlastně nějaká jako na půl. Tady si to bych to měl z kraje a ty konce dám takhle proti sobě, ty účka. Vytvořím tak, aby vlastně se to sešilo na jednou všechno. No a hezký je, že jak mám tu členku dvoubarevnou, tak to je pěkně vidět. Ten systém toho překladu, jak se to dělá. No. Já jsem to chtěl teda dělat jinak, ale tak udělám tu další. Tak. Podle mě jsou tak 4 způsoby, jak to dělat, co jsem zatím vypozoroval. A tady mám teda ono, co protáhnu. No a začnu odsuď, pak si vemu tady ten růžek, dám to co nejvíc sem a tady taky do rušku. Proberu, protáhnu, nechce se tomu. To asi jak jsem si to namotnul dvakrát. Jo, mám to tady. Tak. Přemýšlím, že si tady nechám to očko. A teď, když vytáhnu další, protáhnu, tak můžu to udělat takhle. Zase si tady tohle očko nechám. Jo, takhle to zatáhnu. Tak. No a jedu další očko. Provlíknu, vytáhnu si zase ten konec, vytáhnu jenom bočko,
To prohlíknu zase tímhle bočkem, co jsem si nechal. To se hodím sem a zatáhnu to. No, ale nevím, který sakra. Který konec to je. Za jeden, když budu tahat, tak se tenhle začne, jo, tenhle se začne stahovat teďka. Dobrý. Jo, asi to udělám takhle. To je takový trochu složitější, ale je to fajn. Tak. Další. Veskrz všech. Zase si vytáhnu ten dlouhý konec. Tak. Nechce se mu opět. Mrška. Tady. Tak. Chce to trošku povotočit, no. Tak. Protáhnu to tímhle očkem. Vždycky mi musí zůstat to nový. Jo. Takhle. A to starý se mi vlastně takhle zatáhne. Taky jsem si to nechal hodně dlouhý. Jsem nedělal, jak hodně to budu šít. Tak. Taky jich nemám upletených z toho, že jo. Přímě čelenku pletu poprvé v životě. Tak. Jsem vždycky háčkoval prostě čepice, no. Mně přišlo jako taková rozumnější varianta. Rozumnější varianta, jak si chránit hlavu před zimou, že jo. Tak, ještě takhle. Tak to zkusím nějak ještě dotáhnout. To přijde, že to není úplně ono. No. Víc to asi nevymyslím, mám takový pocit. Tak, uvidíme, jestli to fakt čí tak, jak má. Já jsem to ustřihnul, neustřihnul, tak to zase žvejknu. Tak. No a teďka, teda nevím, jestli. Ten šéf je na druhé straně, takže já to otočím teďka obráceně. Takhle, jasný. No. A je to tam, ale teda, abych řekl pravdu, moc se mě to nelíbí. Přijde mi to takový divný. Jo, vidíte? I když prostě je to tam, ale možná tím, jak je to dvoubarevný, tadyhle teda je takový štych divný. No, nic. Čelenka je hotová. Chtěl jsem zkusit tenhle ten styl, protože je to ten nejjednodušší a toho přehození tam, že to vlastně člověk takhle sešije na konci a nepřijde mi to nejlepší. Jo, je tam takový docela velký uzel, hodně těch švů. Myslím si, že lepší je, když je to sešitý na zátylku, takže zkusím tak do 14 dnů, i když toho teďka mám dost, udělat pro porovnání ještě jednu a takovým podle mě lepším stylem, takovým sofistikovanějším. No a koho z vás baví pletoucí fousáč, tak může nechat nějaký like, komentář, odběr, sdílet s přáteli a tak roztočit kola tohohle kanálu. Díky moc za shlídnutí, přeju hezký zbytek večera a ahoj, já jdu dělat zase něco dalšího.